Hezký den. Dnešní video bude o tom, jak se vypořádat s vlastní nejistotou ve vztahu, ale možná i jinde, a nejen o tom. Poslechněte si dotaz. Dobrý den přeji. Jsem už ze sebe zoufala. Nevím, proč se cítím v daných situacích tak, jak se cítím. Proč řeším problémy agresivní variantou nebo útěkem z dané situace? A hlavně, proč se někdy cítím nesebejistá, ačkoliv se mám ráda a cítím se velice sebevědomá. Jediný problém, kde se cítím nejistá, jsou vztahy s muži. Ne na začátku, ale v průběhu, kde bych už byla schopná vidět potenciální budoucí vztah, a tam je kámen úrazu. Zrovna řeším situaci s partnerem, který mi nedodává pocit, že jsem pro něj důležitá, v mé hlavě. Nevěřím ve společný život, protože mám tendenci si myslet, že mě podvede nebo že se něco pokazí, ačkoliv nemám žádný důvod. Dělám si spoustu domyšlených příběhů a přemýšlím nad věcmi, které neexistují. Například, když mi nenapíše v průběhu, kdy je online, na nějaké sociální síti, hned si domýšlím, jak ho nezajímám, jak si píše s někým jiným. Když se mi sám neozve, mám tendenci si myslet, že já musím, abych s ním měla kontakt, což mě následně deprimuje. Ale zároveň on dělá vše, co mi na očích vidí. Ale pak nastanou takové situace a mé negativní myšlenky jsou silnější. Jsme spolu krátce a navíc je z jiné země, kde je režim trochu víc radikální než zde. Stále je tam povinná vojna, chlapci se hodně uzavírají do sebe a zkrátka je to tam jiné. Takže je dost pravděpodobné, že na to není zvyklý. Je starší. Nevím si rady. Ráda bych chtěla začít něco v sobě měnit. Vím, že je chyba ve mně, že se něčeho stále bojím. Představuju si jen to nejhorší a hlavně nejsem schopná věřit, důvěřovat. Měla jsem dřív partnerské vztahy, které trvaly kolem jednoho roku. Mně je teď 21 let a tam nevěra neproběhla. Ale lži a spousta vyčerpané energie ano. Vím, že jsem mladá a spoustu věcí řeším moc, ale já si zkrátka neumím pomoct. Rodinné vztahy jsou katastrofální. Ne přímo z mé strany, ale mezi sebou. Babička se s mamkou nesnáší a dávají mi to dnes velice sežrat, že se bavím s oběma. Táta mě jako malou byl a dodnes o mě nejeví příliš velký zájem. A mám pocit, že to hodně pramení z této strany. Babička neměla skvělé manželství a je rozvedená. Mamka taťku podváděla a manželství se také rozpadlo v mých 12 letech. Mamka mě vždy brala jako kamarádku a ne jako dceru, takže jsem věděla o všem, o čem by dítě v mém věku rozhodně vědět nemělo. Prosím, co dělat? Mám najít nějaký kurz, meditace? Předem děkuji za vaši odpověď. Moc si vážím toho, co pro ženy děláte a doufám, že u vás také najdu cestu, jak se najít a poznat se. Tak já moc děkuju za ten dotaz a za otevřenost. A jsem moc ráda, že i tohle téma otevíráme. A jsem moc ráda, že se ta zetelka ptá už v těch 21 letech, protože to je samozřejmě doba, kdy řešíme spoustu bolavých věcí. A samozřejmě řešíme i věci, které něco z toho po 10-20 letech už se nám zdá bezvýznamné, ale něco z toho řešíme pořád, třeba i v 50, v 60, jako když jsme byli ty mladý holky, anebo dokonce malý holky. A já ještě než jsem četla závěr té otázky, kde se rozepisuje trošku ten rodinný příběh, tak můj první věm byl, že ty pocity, které se pro Veroniku, která se ptala, objevují, takže ty pocity právě mohou být i taková rodová záležitost. Protože my často vůbec nevnímáme ten silný dopad našeho vlastního rodu. A jak silným způsobem se předávají pocity z maminky na dceru, ale i transgeneračně, jo, třeba z babičky na dceru a podobně. Takže ve výsledku to vypadá tak, že my něco prožíváme ve svém životě a vůbec nevíme proč. Já vám tady k tomu řeknu jeden příklad, který je velmi drsný, ale úžasným způsobem ukazuje, jakou sílu má tahle transgenerační zkušenost a bohužel i transgenerační trauma. Je to příběh ženy, která byla klientkou mojí kolegyně z Kalifornie a ta popisovala vlastně ten příběh, jak se jí dostala pod ruce, co se dělo, a ona za ní přišla na formu něco jako léčení jizev v kombinaci s vaginálním mapováním.
A ta moje kolegyně popisovala, že ta reakce té ženy byla, jako kdyby byla zneužitá, že okamžitě se sevřela, ucukla, prostě jako panická reakce strachu ve chvíli, kdy se přibližovala k oblasti třísel a zkrátka k těm svalům, který v sobě nesou tu obavu a ten strach. No ale tahle klientka říkala, já jsem nikdy žádný trauma nezažila. Já jsem opravdu nezažila nic nepříjemného v sexuální oblasti a není to nic, co bych vytěsnila, prostě nic tam jako nebylo. Já tomu vůbec nerozumím, tady těm reakcím, který mám. Byla tam ještě další zajímavá souvislost. A sice, že ona ve svém životě prožívala něco, co pro ní bylo nepochopitelné. A sice, kdykoliv byla řeč o porodu, tak ona začala omdlívat. Ona neměla žádný vlastní děti a sexualita byla složitá. Ale kdykoliv někdo z kolegyň, z kamarádek jenom otevřel to téma porodu, tak ona omdlívala a byla úplně mimo. A naučila se odcházet honem, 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 aby neomdlela, dřív než se to téma rozvine. A pak si netěhotná prošla kurz hypnoporodu, aby tohle trauma zpracovala a to se jí povedlo. Takže pak už dokázala vydržet v konverzaci o porodu a o malých dětech, aniž by z toho omdlela. Tak to byl takový pokrok. No a pak se právě vydala na další práci s tělem a přišla v podstatě s tím, že je velmi sevřená, že jakýkoliv pokus o intimní styk je ohromným způsobem bolestivý. A to její tělo opravdu bylo fyzicky sevřené, sevřená pánev, vaginální svěrače úplně v ohromném napětí, stvrdlá vaginální tkáň. A já vám ten příběh trošku zkrátím a řeknu vám ten výsledek, ten kontext. To, co vlastně dávalo podmínky pro vznik tohoto prožívání u té ženy, byl její rodinný příběh, ne její vlastní, ale příběh její maminky. A její maminka pocházela z katolického prostředí a ta katolická výchova se teda taky podepisovala v kontextu sexuality negativním způsobem i na tuhle ženu, klientku mé kolegyně. A ta její maminka rodila v katolické porodnici. A ve chvíli, kdy se jí rozběhnul ten porod, tak ten lékař, který byl pro porody určený, už byl pryč a byly tam jenom řádové sestry, které si s tím porodem vůbec nevěděly rady, nebyly na to určené, a měli strach, aby facilitovali ten porod. A tak té mamince řekli, sevři nohy k sobě a drž a vydrž takhle do rána, až přijde doktor. Takže ta její maminka, když ji rodila, tak ona celou noc strávila v ukrutných bolestech se sevřenýma nohama a snažila se vlastně jako zatínat vaginální svaly a všechno, aby vlastně udržela to miminko uvnitř. No a to byl porod téhle ženy. Takže to ukazovalo, proč ona vlastně měla trauma, jenom se řeklo slovo porod, a proč cítila takové ohromné napětí v pánvi, proč měla sevřenou vagínu. Protože ona ve svém těle manifestovala to, co prožívala její maminka u jejího porodu. A já vím, že tyhle věci fungují a tohle je jeden případ z mnoha, a sdílím ho s váma, abyste věděli, jak až velkou sílu má tohle transgenerační předávání pocitů, ale i jako nastavení v našem těle, napětí v našem těle. My si opravdu v sobě neseme obrovskou spoustu záležitostí, o kterých vůbec ani nemáme ponětí, co to je, kde to vzniklo, proč to je, a nenajdeme ty klíče v našem vlastním životě. Je to i oblast, kde náš rozum je krátký, nebo ta logika je krátká, pokud se snažíme například zmapovat tu oblast našeho života, kde to vzniklo, nebo jak píše Veronika, já jsem nejistá, když mi hnedka neodpovídá a já vím, že k tomu nemám žádný důvod, ale nemůžu si pomoct, mám tam tyhle pocity a jsem z toho nervózní, jsem agresivní, nebo z toho utíkám a nedokážu to jinak, jo? A vlastně tyhle emoční vzorce můžou být také odrazem toho, co prožívaly naše maminky, naše babičky, zkrátka něco, co se dělo dřív v té rodině. A Veronika tam i pak popisuje, že vlastně ty vztahy v rodině jsou složitý. Máma s babičkou se nebaví vůbec spolu. Táta jí byl, máma taťku podváděla. Jo? Takže tam je opravdu hodně důvodů, i hodně klíčů k tomu, proč být nervózní kolem tématu vztahů a proč tam mít nejistotu, jestli ten vztah opravdu je něco, na co se můžu spolehnout.
No a co je vlastně důležité v tom? Protože my ne vždycky dokážeme rozklíčovat to, co se dělo v naší rodině. Někdy to jsou i tajemství, která jsou jako pohřbená historií. Jednak to rozklíčování těch rodinných souvislostí může mít určitou úlevnou funkci a osvobozující funkci, pokud se nám to daří vystopovat, pokud vlastně jako pochopíme. Ale jak říkám, ne vždycky je to pro nás možné, abychom vůbec pochopili. Někdy jsou to souvislosti, které nám nikdo neřekl a ani nikdy neřekne. A my vlastně jediné, s čím můžeme pracovat, je ten kontext našeho vlastního prožívání. A to maximum, které můžeme udělat, je říct si, OK, já cítím tohle a současně vím, že v realitě k tomu nemám žádný důvod. Takže je to něco z mojí minulosti. Nebo z minulosti mojí rodové linie. Ne, zkrátka, může to být něco, co mi vůbec nepatří, ale stejně to cítím. A v podstatě ty pocity po nás chtějí, aby byly prožité a vyjádřené. Jo? To, co se projevuje i skrz ty generace, jsou nespracovaná traumata, nespracovaná zranění, pocity, které byly potlačené a nevyjádřené. Je dost možné, že kdyby maminka té klientky, o které jsem mluvila, pracovala s tím obrovským traumatem, ke kterému došlo v rámci jejího porodu, to, jak musela zadržovat svoje miminko, který se chtěl už narodit na svět a byla tam ve strachu a měla tam zákaz porodit a no, to musela být šílená situace, celou noc takhle strávit, tak je dost možné, že ona zkrátka tohle téma v sobě zavřela a snažila se fungovat a jelo se dál. Je velmi pravděpodobné, že kdyby to v sobě nezavřela a pracovala s tím a dala si někdy později čas na to, aby vyjádřila tu bolest, aby vyjádřila třeba i tu zlost, to zoufalství a tak dále, takže se tyhle pocity zpracují v rámci toho jejího vlastního životního příběhu a už to pak není neseno dál. A to se pravděpodobně nestalo. Ale je hodně důležité si tohle uvědomit, protože mě je jasné, že řada z vás, kdo mě posloucháte, jste neměli úplně super porod a je tam taky pohřbeno hodně bolesti, hodně zoufalství, hodně vzteku. Tak vám možná už takhle blikají světýlka v hlavě, kdy si říkáte, tyjo, ono je fakt důležité to jako zpracovat, prostě věnovat tomu ten prostor. Já to nechci přenášet na svoji dceru, protože všechny věci, které v sobě spolkneme, zavřeme, a řekneme si, OK, nebudu se tomu věnovat, bolí to, jedu dál, funguju a tak dále, tak pokud je to ale ve smyslu určitýho papiňáku, potlačím to v sobě, tak je velmi pravděpodobný, že se to zkrátka projeví o generaci dál nebo o dvě generace dál. A ten klíč ve zpracování těch zranění, traumat je vždycky prožiju, cítím, vyjádřím, pustím. Jo? A když to prožívám, uvědomuju si, že jsem v bezpečí. To je základ léčení traumatu. Naplno cítím, jako kdyby se to dělo teď, ale současně spolu s tím vím, že jsem v bezpečí. A kombinace tady těch dvou elementů, plnost prožitků, pláč, vztek, zoufalství, bezmoc, frustrace, ale současně vědomí, jsem v bezpečí. Tohle je situace z minula, to, co se tady objevuje. Stalo se to dřív, a neohrožuje mě to v současné chvíli. Takže tyhle dvě věci, když se spojí, plnost prožitku, ale současně vědomá přítomnost, tak to je to, co je léčivé. Jo? A ideální je tam ještě podpora třeba právě někoho, kdo provází tu situaci a doplňuje tam to bezpečí a lásku a ukotvení. Tak já jsem vám popsala hodně jako drsnou zkušenost toho transgeneračního předávání, ale pochopitelně to můžeme zažívat i na mnohem, řekněme, jemnější úrovni, jako například popisuje Veronika. Jsem nejistá, když partner chvíli nereaguje na moje zprávy a hnedka mám pocit, že si píše s někým jiným a že tam není pro mě. Jo? Je velmi pravděpodobné, že to byly pocity, které zažíval i někdo z té rodiny dřív a ona je jenom znovu prožívá, i když nepatří do té konkrétní situace. Tak to je ta logika zatím. No a co s tím? Je zvědomovat, ale současně si dovolit cítit. Takže si dovolit cítit tu nejistotu a třeba to i sdílet s tím přítelem, třeba si s ním i sednout a říct mu, víš, já se cítím taková nejistá, roztřesená. Nemluvíme o tom,
ty mi neodpovídáš, ty si píšeš s někým jiným, ale mluvíme o tom, já se cítím nejistě, já se cítím křehce, já se cítím ztracená a nemusíš s tím nic dělat, já to jenom s tebou chci sdílet, aby si někdy rozuměl mýmu chování. Sama jsem z toho bezradná, možná je to něco, co se dělo v naší rodině dřív a já vlastně vnímám ty pocity, i když nepatří do naší současné situace. A tak to s tebou jenom chci sdílet, aby jsi mi někdy líp rozuměl, když se chovám divně. A to může stačit. Jo? Už tohle může tu situaci ohromně odlehčit, a může to napomoct otevřít obě srdce a podpořit i hlubší sdílení, protože je to už taková důvěrná informace, kdy se ukazujeme ve své zranitelnosti. Všimněte si, že v tom, co jsem říkala, nebyla ani stopa obviňování, bylo to vysvětlení. Takhle se cítím a říkám ti to, abys mi lépe rozuměl. Nemusíš s tím nic dělat, jenom to s tebou chci sdílet, protože jsem si vědomá, že někdy reaguju moc, že jsem moc vztekla, nebo že se moc schovávám a vím, že jsi z toho pak bezradný a tak ti zkrátka tohle chci říct, aby si byl víc v obraze, co se děje ve mně. Jo? Takže i takhle otevřené rozhovory je velmi užitečné mít v partnerství, protože každý z nás má svoje strachy, ten partner bude mít zase svoje strachy, svoje traumata, svoje obavy, zátěž ze svojí rodiny. A když bych měla pak jít ještě dál, tak jakým způsobem to podpořit ještě silněji? Veronika se mě ptá, jaký kurz bych třeba doporučila. Určitě doporučuju kurz Láska je tvůj zdroj, což je můj seminář pro ženy a já ho živě provázím, a je to ale virtuální, je to online seminář, nicméně procházíme jim jako skupina v reálném čase společně, je tam vzájem sdílení v facebookové skupině, jsou tam videa ode mě v členské sekci, jsou tam moje aktuální reakce na to, co ženy sdílí a je to 4-týdenní program zaměřený na to, abychom jako ženy cítili sami v sobě víc lásky, víc sebejistoty, víc takového uvolnění a lehkosti a radosti. Další běh tohoto kurzu budu otevírat 11.11. a teď už jsou nově spuštěné i přihlášky, takže už se do toho programu můžete hlásit. A otevřeme ho na začátku listopadu takovým předprogramem a 11.11. pak začínáme prvním z těch 4 týdnů. Tak to bych doporučila určitě. Nejenom pro tuhle situaci, ale pro mnoho dalších situací ve světě ženy, protože cítit lásku v sobě je úplný základ a je to vlastně něco, po čem my toužíme, proto býváme i tak nervózní v těch vztazích, protože chceme tu pozornost a lásku od partnera, ale když máme sami v sobě velký hlad, tak i kdyby do nás tu lásku házeli lopatama, tak my se nikdy nebudeme cítit dost milované, pokud to v sobě nenastavíme nově, pokud si nedopřejeme tu základní prožitku lásky, kterou máme, bez toho, aby nám lásku někdo dával. Jo? A jak se říká, miluj bližního svého jako sebe sama. Jako opravdu ten základ je, že my ctíme sami sebe, svoje pocity, svoje tělo, svůj původ, to znamenuje i svoji rodovou linii, maminku, babičku. A možná vám už teďka naskakuje, že to jsou témata, kde míváme nejvíc bolesti. Máma, babička, v mnoha rodinách je to katastrofa, tělo. Jak mám mít ráda svoje tělo? Jsem moc tohle, jsem moc tamto, tlustá, hubená, prsa, velký, malý, strije, všechno možný. Tolik žen kritizuje svoje tělo na každodenní bázi, ve svých myšlenkách, neustále. Jo? A přitom to je naše základna, to je to, kde bychom se měli opřít, kde bychom měli cítit jistotu v sobě sama. Takže to jsou opravdu takový základní stavební kameny v našem životě. A pokud tady máme nejistotu, tak logicky prožíváme velkou nervozitu v jakékoliv oblasti našeho života, ať už je to partnerství nebo práce a cokoliv dalšího. Takže proto, láska je tvůj zdroj jako základ pro ukotvení se v sobě a pro sebejistotu nebo takovou jako hlubší úroveň sebejistoty, spočinutí v sobě, uvolnění se v sobě, naplnění v sobě. Tak, to opravdu doporučuji hodně, nejenom Veronice, ale všem, kdo vám tyhle témata rezonují. Další, co bych doporučila, je
přepis limbického otisku. Tenhle seminář pořádáme jako živý kurz během jednoho odpoledne. Zpravidla to bývá nějaká neděle v Praze od 4 hodin odpoledne do zhruba 8:30 až 9 hodiny večerní. A další termín máme naplánovaný na 8. listopadu 2020. Nebo pokud se na tohle video díváte ze záznamu v nějaké jiné době, tak prostudujte kalendář akcí na denisapalečková.cz a hledejte přepis limbického otisku. Ten přepis limbického otisku je obrovským darem pro takové hlubší léčení právě našich rodinných vztahů, našeho příchodu na svět, našeho raného dětství a těch podprahových, nevyjadřovaných i vyjadřovaných pocitů naší maminky zejména, vztah s oběma rodiči. Zkrátka to jsou další takové velké zásadní body v našem životním prožívání a skrz tenhle prožitek, je to taková vedená vnitřní cesta, tak my přepisujeme ty bolavé programy, které v sobě většina z nás má, z našeho prenatálu, příchodu na svět, dětství, dospívání a nastavujeme si díky tomu i novou realitu pro naše vlastní prožívání. Takže i to se pak prakticky odráží do vztahů, které prožíváme v našem životě, ale i třeba do naší práce, protože ten přepis limbického otisku zahrnuje i naší kreativitu, naší seberealizaci a tak dále. Tak to bych také doporučila velmi. A obojí jsou takové, řekněme, lehčí, i když velmi hluboce jdoucí programy. Co bych doporučila dál, a to už je taková hlubší cesta, je 10denní výcvik celostní smyslné masáže Cortač. A ten název je možná v něčem zavádějící, protože nesmíte si myslet, že se tam chodí lidi hlavně naučit masáž. Vy se samozřejmě naučíte masírovat. Naučíte se rozumět mužskému a ženskému tělu, mužské a ženské sexualitě. Ale v první řadě je to taková hluboká cesta sebepoznání, hluboká cesta uvolnění svojí vlastní síly, hluboká cesta osvobození svojí energie. A je to skutečně kurz, který vám změní život na mnoha úrovních. A je to i velmi silný kurz právě pro léčení různých typů nejistot, sebeodsuzování nebo ztracenosti, sebehledání, nejisté půdy pod nohama a tak dále, protože se ukotvujeme ve svém těle, to znamená sami v sobě. A tu práci s tělem lze dělat i ve formě individuálních sezení. A k tomuto účelu jsem před mnoha lety založila masážní studio, a jmenuje se Arkája a je v Praze a můžete tam jít na celostní smyslnou masáž, pečující masáž, můžete jít na léčivé formy práce s tělem, které zahrnují nějakým způsobem i naší intimitu a i tam zažijete velmi silnou transformaci díky tomu, co se ve vás odehraje. Někdy je to o odkládání bolavých pocitů, a to vám pak dá prostor pro víc životní radosti. Tak. A já myslím, že tohle k danému tématu je víc než dost. A moje odpovědi směřovaly k tomu, že to ukotvení je opravdu o ukotvení se v sobě, spíš než o tom, abychom vylaďovali nastavení ve vztahu. A moc držím palce Veronice i dalším, kdo podobnou situaci prochází. A moc vám přeju, abyste zažívali víc radosti ve svém životě, ve svých vztazích, víc sebe, důvěry a klidu a lehkosti. Pokud mě tady teď vidíte poprvé a pořádně ještě ani nevíte, kdo jsem a co dělám, tak se můžete podívat na můj web denisapalečková.cz, kde najdete i další materiály zdarma, videa ke stažení, jak podpořit svůj vztah, a jak podpořit svůj osobní rozvoj. Na mém YouTube kanálu Denisa Ria Palečková se můžete přihlásit k odběru, tak abyste dostali upozornění pokaždé, když se objeví nějaké nové video, kde většinou odpovídám na různé vaše dotazy. Z oblasti partnerství, z oblasti pocitů ve svém životě a z oblasti intimity. Tohle video můžete sdílet, budu ráda, když se dotkne ještě víc lidí a pomůže jim zlepšit jejich život. A budu se těšit zase na viděnou.